Tak a teď se vás zeptáme, snědli byste radši jablko z Černobylu nebo od české dálnice? Náš reportér Martin Hlaváček nazbíral oboje a odnesl je do laboratoře. A výsledek vás možná překvapí stejně jako nás, jak chutnají černobylská jablíčka. Zjistíte v naší reportáži. Tak jako všude, tak i v Pripyati roste ovoce. No a my vyzkoušíme, natrháme nějaké ovoce, necháme ho otestovat, zda je významky radiace. V centru atomového města, a to přímo u nemocnice, jsme ze stromu nazbírali vzorky jablek, meruněk a švestek. Na první pohled ovoce vypadá hezky a bez trupů a dokonce výtečně chutná. Jak je to ale s jeho radioaktivitou, když od jaderné havárie uběhlo téměř 30 let? Jak sami můžete vidět, už nejsme v Pripyat, ale v Praze na jižní spojce. A já jsem vyzkoušel natrhat jablka přímo z jižní spojky. A právě ty vezeme na přeměření, včetně jablek z Černobylu, do Státního ústavu radiační ochrany. A ptáme se, které ze vzorků jsou více škodlivé. Všechny vzorky, které jste dovezl, tak nedosáhly limitní hodnoty 600 becquerelů na kilogram. Ty hodnoty se pohybovaly mezi 20 a 40 becquerelů na kilogram. Nicméně ve srovnání s hodnotami naměřenými v České republice v ovoce a v zelenině je to 500krát až 1000krát více. Ovoce z Pripyat není podle platných norem nijak škodlivé. Nejvíc kontaminované byly švestky. To ale neznamená, že by se nedaly jíst. Těchto švestek by člověk tady mohl skonzumovat 2000 kg, 2 tuny. A teprve by pak dosáhl toho limitu. Ale i u nás v Čechách můžete sníst jídlo, které má daleko vyšší hodnoty. Týká se to hlavně produktů lesa, jako jsou houby, a potom především zvěřina, a to divočáci. Existují odstřelené kusy, které mají přeslimitní hodnotu. V tom případě nesmí jít takové maso do distribuce a je likvidováno v kafilériích. A tak pokud jaderní technici a inženýři ochrání svět od další jaderné katastrofy, není třeba se bát kvůli kontaminaci jíst potraviny jak z českého lesa, tak v rozumné míře třeba ovoce z Pripyat. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.